Míšo, odehrál si celý zápas proti přepeřím. Jaký byl? Tak zápas to byl dobrý, jakože jsme vyhráli. První poločas se nám velmi dobře vydařil. Vyhráli jsme ho 2-0, co se týče i herně, jako si myslím, že to bylo dobrý. Druhý poločas jsme taky do toho vkročili docela dobře. Soupeře jsme k ničemu tak nějak nepustili. Hlídali jsme si to, mohli jsme ještě skóre navýšit, ale 2-0, přípravný zápas, bereme to. Ty jsi navázal na svou střeleckou formu, kterou jsi měl před zraněním, když jsi dal první gol za Hradec. Jo, tak teďkon jsme se tam nějak bavili při standardce. Jedna nevyšla, tak jsem se po domluvě tam s klukama, že se nějak přeházíme. Se tam odrazilo nějak, já jsem to tam dokopával vlastně skoro do prázdný brány. No. A jsem rád za ten gol určitě. Zmínil jsem zranění, měl jsi dlouho vazy v kotníku, že jo, problémy. Teďka už jsi v pohodě? Jo, jsem v pohodě. Teďkon už vlastně ke konci soutěže už jsem normálně s klukama trénoval, takže cítím se dobře. A taková ta herní vytíženost ještě snad přijde, kdy nás čeká ještě pár přátelských utkání, takže snad to bude dobrý do soutěže a budu zdravej. A celý zápas si zvládnu v pohodě? Jo, celý zápas, vlastně první poločas jsem hrál na beku, potom trenér mě tam stáhnul na stopera, tam je to takový trošku snažší tady s těma soupeřema, hlavně tam neudělat žádnou chybu, pohlídat si nějaký ty breaky a jak říkám, cítím se dobře a snad to budeme pokračovat všichni v tom.